Te lo dije. Na to červený. Evans. Že to má nějaký můžití? Tak ho neprotrhni. Šupni to dovnitř. Přihřát. Třeba ne? Nechneme to za hry, Honzíku. Štronco. Ještě? Hele, líp než ty, berem ho! Ještě? Víš, co děláš? Smývám ti tempa. Dělej, napiš si to. Už mám vyfocený. Jo. Doufám. Ty vole, to už je tam hodně mnoho, to skrý. Mhm. Rok, viď? Mhm. Soundcheck! Madafaka! Madafaka behind the drums! Seš koloušek? Dejme, ukaž jak dělá prase. Co nemáš rád, když někdo hraje na bubínky? Nemáš rád, když někdo hraje na bubínky? Co ty mi taky šušenku? Ty si vem? Zas mi teda dva ty párečky, frdíčku. No máš je tam, ne? Je. Dobrou chuť. Ty šušenku? Nechci. Ne? Já už měl. Žr pauza? Hm. Asi uděláme hovno. Ty zdržuješ. Sorry, no. Kdyby si nahrával až jenom to. Pojď. Levou. Jo. Načapám příčinu. Zahraj něco, kurva. Dělej. Zahraj svý solo. To je když lapeš na rotopedu, vole. David mě šikanuje. Honzík tam není? Je tam.
jedinci. Co Dave, jak se cítíš po dnešku? Na hovno. Jo? Máš toho dost? Unavenej, na to, že jsem skoro se nahrál, nejme být. No jo no. Co s tebou? Kurva jsem se těl. To lempo. Co vám povíš? Jedem. Kurva. Co Dave, jsi zmožený? Ano. Co je? Nech mě bejt. Nesmiť, vole! Proč ne? Chci spinka? Ne. Nevím, nic nechci. Už nemůžeš? Jo? Mm. Napří kafe. Kdyby se tak dal nahrávat zle, že viď? To víš. Kdyby ten rozhovor, vole, poli mi prdel, viď? Tak to, když mi nic neřekneš, vole. Tak ahoj. Ríša, producent přes bicí. Jsem já. Tak co, Ríšo, stojí to za hovno? No, asi měníme bubeníka, je to na píču hrozný. Ne. To je krása. Kortadle. Hlavně ty demíčkový kytary nalazený, ty nemají chybu. Ukaž, jak... Ještě se z toho dám dělat kontrabas. Ukaž nám, jak hraješ. Tečelo, tečelo. Máš ho zapotnout do nohy. Ještě nejhousle, ještě nejhousle. Bych tě nerad vyhazoval. Proč? No, jako... Chce ti říct, aby stáhnul. Se to na tebe, teď se to na tebe zaměřilo samo. A teď na Ríšu, to je ústý. Co to dělá? Na křichty? Vyhledává to včely. Jo, Ríša. Ne, on si špešák zrobí. Teď ti to bude rád samo. Jo, no. Tak co, Ríšo? Bomba. Dobře, jenom kytara, ale... V Ríšovu rukách je to bomba. Přešel Honzíka, je to v piči, jsem z něj nervózní. Ne. Ríša mě nemá rád. Víte, že nemáš rád. Je to zmrt. Kazí mi tady atmosféru. Ti vůbec nevěděla. Já si prdel. Když tak krásně spokojně sobí. Já si
Počkej. Počkej, jdi dolů. Aha. Jo. Víš, o koho jde? Mm. A co dělaj? Stalking fakci. Freddy, ty se zde jenom nebavíš? Já to nemůžu pustit, kámo. Kámo, sedíš tak v opička, vole. Kámo, to zní posledně líp. No to ne. No to ne. Král. Já se nemůžu soustředit, když mě natáčí.